já tak nesnáším, když nemůžu usnout. No, ten poštář je strašně tvrdý. Zkusím si lehnout na tuhle půlku postele, tady určitě usnu hned. No, ani takhle to nepomáhá. Když venku už je úplná tma, proč mi jako nejde spát? Usni, usni, usni! Pořád to nejde. Budu asi dělat něco produktivního, co by mě mohlo unavit. Třeba si skočím projít. Jo, to mě určitě pak půjde usnout mnohem líp. Přece jenom jsem dneska seděl celý den jenom u počítače, tak se nedivím, že nejsem moc unavený. Kam bych tak mohl jít? Oveska, si co děláš tak pozdě venku? Hraju si se svýma dvouma černýma ptákama. To jsem nevěděl, že máš tak rád ptáky. Jo, ti ptáci jsou super, sleduj. Děkuji. Ty, oni s tebou mluví a poslouchají ti třeba na slovo jako psy. Jo, oni letají jenom v noci a vždycky po mě jsou semínka. Noc ještě. Sleduj. Ty vyleď nahoru a ty obletuj kolem něho. Jo. Tak jo. Co to dělají? Oveska si, on tě fakt poslouchají. Co to je? Vidíš, tak měsíc. Ty jako trénuješ ptáky? Už poleďte dolů, to je moc vysoko. Já už letím. A co vůbec ty, jsi tak pozdě vzhůru? No, nejde mi usnout, asi se půjdu někam projít. Tak jo, běž, já si mezi tím budu hrát. Tak jo, hodně štěstí. Ty jo, nevěděl jsem, že má Oveska až tak rád ptáky. Myslel jsem, že má radši třeba psy. A procházka po pláži je přesně to, co jsem potřeboval. Už začínám cítit trošku únavu, ty jo, to se mě bude dost dobře spát. Takhle chodit po písku, když není rozpálený, je strašně příjemný na nohy. Ani nevíte, jaká je to masáž pro mé nohy. Nikdo se smí vidět. Jasný, už to skoro mám. Co se tady děje? Co tady děláš? Co tady děláš? Jak co tady dělám? Vy jste našli nějakou čestku pod pískem? Vypadni. To není žádná čestka. Hele, nechte se mě tam podívat, našli jsme to všichni společně, mám právo se tam podívat. Nic jsi neviděl. Jak nic jsem neviděl? Hned mě tam nechte se podívat, nebo zavolám policii. Policii? Chci zabít? Nechci zabít, jenom mě zajímá, co je v té čestce, tam je určitě něco hustýho. Ukaže tě, vypadni, nebo tě zabijeme tady na místě. Tam nic hustýho nebylo, tam byly jen trapné věci. Tam hračky po dětech, víš. Tak proč, když tam byly trapné věci, tak proč se tam nemůžu podívat? Můžem tam přijít tvoji mrtvolu. Hele, přestaňte mi vyhrožovat, nebo zavolám policii a hned mě nechte se podívat do té čestky. Nebo tě zabijem. Tak bychom s tou čestkou měli aspoň trošku rozdělit férově, jako já jsem vám jí pomohl najít. Počkat, teď chci něco z té čestky, jo? No cokoliv, něco bych si vzal, rozdělíme si to na půl. Jo, tak já ti dám tenhle potion. Chytej. Ten tam jako byl? No, byl. Podle mě kecáta, ten potion tam nebyl a hodil jsi po mně, aby ses mě zbavil. Ne, ten potion tam fakt byl. Bude trvat ještě 24 hodin, všechno máme o tom vyzdrháme. Hadem. Jak jako 24 hodin, když ten potion ani nic nedělá. Jste fakt zlodějové, doufám, že vás zavřou. Takový hlupáci. Fakt mě zajímá, co v té čestce bylo, oni to všechno vzali. No, každopádně mě to celkem unavilo, doufám, že teď už budu moc spát. Každopádně mě pořád štve, že mě nenechali se podívat do té čestky. No nic, dobrou. To jsem se vyspal. Počkat, když už máme den, tak já si půjdu taky ochutit nějaký ptáky. Já tady mám semínka. A já chci být jako Oveska, jako ti ptáci poslouchali, tak to bylo hrozně hustý. Tuturu. Na tyhle semínka určitě skvěle ochočím. Doufám, že budou nějaký ptáčci venku. Halo, ptáčci, ptáčci, mám tady pro vás semínka. Tady už jsou. Dejte si semínka, na. Co to je? Já narážím. To jsem to jelen. Co to je tady za neviditelnou? Dejte si ty semínka, co se děje, protože mě furt naráží, to bolí. Tady nějaká stěna, ne. Vypadá to tak. Jaká stěna, to jsem já bouchal, dejte si ty semínka na. Au, to bolelo. To bolí. Co dělají, proč do mě furt naráží, ty ptáci jsou úplně hloupí. Semínka. Tady. Au, pořád do mě naráží, co se to děje, dejte si ty semínka, už mi dejte pokoj. Co to tady je? To je nějakou průhlednou bariéru. O čem to ty ptáci mluví, jak si s ní můžou dneska pořád hrát, když jsou úplně hloupí. No nic, já jdu radši do baráku. Doufám, že už za mnou nepůjdou, hloupí ptáci. No, au, co to je tady? Co to dělají, oni jsou úplně šílení. Proč mi takhle ničí barák, pro boha?
semínka. Semínka potřebuju. Já chci semínka. Ježiš, já už na ně nemám. Proč mě pořád naráží? Já si radši zavřu dveře. Co se to jako děje? O můj bože, proč jsem ze skla? Jestli do mě ty ptáci budou takhle narážet dál, tak mě rozbijou. Semínka. Ježiši, ne. O můj bože, tady je další pták. Doufám, že to sklo nedokáže prorazit. No nic, takovou mě brzo rozbijou. Já běžím za někým, kdo by mě mohl pomoct, a to je jedině Mia. To určitě bude vědět, co dělat. Proč jsem se jako proměnil ve sklo, když jsem hrozně křehkej. Ne. Mia snad nemá žádný okna, zavírám dveře. Co se tady děje, kdo seš, pomoc? Ne, to jsem já bouchal, ty jsi mě nepoznala. Ty nemůžeš být bouchal, však ty jsi ze skla. No právě, že to by mě taky zajímalo, proč jsem ze skla, potřebuji tvoji pomoc. Ty jsi jediná, kdo mi může pomoct, mě prosím, jsem fakt bouchal. No tak můžem to zkusit v laboratoři, a toho jsem ještě neviděla. No já právě taky náskoro ani nejsem vidět, protože jsem průhladnej, tak jdem. Tak teda jo. No tak jdeme, ale pozor, mě tady něco nerozbije, máš tady docela dost ostrý hran. No taky tady mám zvířátka, na které dělám pokusy. No ty tady máš žábu. Čau žábo, jak se máš? Jo, jak se máme? No já se mám špatně, víš, to bouchala, on je celý ze skla. Jakého bouchala? O, muka na skle. Co děláš, Mio? Ať to ta žába nechá, proč se bavíš pro se žábou? Ježiš, žába nech to, jo? To sklo radši nechej. No, ty moje kamarádka. Další mucha na skle. Ona běží za mnou, Mio, dělej něco! Necho, co děláš, žába? Neposlušná žába. Mucho. Ne, stůj na místě, ty jsi hrozná. Nech mě. Ne, tak ho nech a já tě nechám. Ne, nebo hodná, nebo tě už krmit. Mucha? Nebudu krmit, když nenecháš bouchala. Zlámě. Když jsi zlána bouchala. Dobrý mi, už po mě ta žába nejde, tady je to fakt nebezpečný. No, tak potřeba bych pomoct, prostě jsem se najednou proměnil ve zlo a nevím, či to může být. Tak já zkusím něco namíchat, ale vůbec nevím co, ach jo. No tak míchej. Mio, máš pro mě tady jídlo. Ten vítr mi spadl málem na hlavu. Jo, tady máš toho králíka. Díky. Co se ti nelíbí? No ten vítr mi málem spadl na hlavu, co to je? No on má hladí. Dostanu. Já už tady nebudu, ani minutu, tady mě někdo rozbije. Mio, sraz u mě, na tu tvoji laboratoř kašle, je to tady nebezpečný. Ale já jsem to nestěla namíchat, ach jo. Stejně mi to nepomohlo. Vítr nahoru! Co to tady vidím? Do té tvojí laboratoře už fakt nejdu, když stačí jeden špatný pohyb a budu celý rozbitej. No, tak tě nikdy nevyléčím. No, tak já nevím, já nechci, abys na mě dělal nějaký experiment jak na zvířatech. No, tak co mám dělat, já nevím co s tím, že jsi skleněnej. No já nevím, tak třeba nemůžeš si vzít moje DNA a zkusit to nějak vyléčit, já v té laboratoři prostě nebudu. No já to můžu zkusit a uvidím. Mio, ty vidíš duchy nebo co? Ty nevidíš tady toho skleněného bouchala? Jakého skleněného bouchala, co to povídáš? Měl bys si koupit brýle. Oveska si. Co je, halo? To jsem já bouchal, bože. Au, co mi to mlátí, tady straší. To jsem já, už mě vidíš, oveska si. A co to tady je, proč je to takové tvrdé? Au, ty jsem se trošku prasknul, už to nech. To bolelo, to jsi ty to sklo. Jo, to jsem já bouchal, o můj bože. Já si sranu, jak se ti to stalo. No, já ani nevím, jak se mi to stalo, prostě jsem krmil ptáky a najednou jsem byl ze skla. No to je hodně zvláštní, by se zase pořádně najíst, protože sklo je lehké a když se než nějaký dortu, melounu a podobně, tak budeš velké tlusté sklo. Tak jdeme do cukrárny? Jo, utíkaj. Tak my jdeme, Mio, ty se tím pracuj na výzkumu, jo? Jo, budu, to je pěkná klobos, že ti pomůžou darty. Není, já jsem potřeba zároveň snídani. A já taky se potřebuji najíst, mám hrozný hlad, já jsem dneska ještě nejedl. Ukážeš mi ještě ty tvoje dva černý ptáky někdy? Nevím, oni zase uletěli, možná až v noci. Tak jdem. No tak jsme tu. Nemůžu se dočkat a myslíš, že to fakt pomůže? No jasně. Všechno jde líp, když jsi tlustější. To soudíš podle sebe, co? No to si piš. Ovecka si, s kým tam mluvíš? On mě taky asi nevidí. Se nediv, sklo je velmi těžké vidět. Tady s mojím kamarádem bouchalem, on je teďka sklo. Sklo? To můj kamarád byl taky sklo a jmenoval se Váza.
No, já myslím reálného kamaráda, on fakt existuje, vidíš ho? Jo, já jsem tady, koukej! No jasně, ty seš trouba. No teďka snědl dort, vidíš, ta dokonce i na tebe mluví. A teď s ním další, dívej! Dneska si přestáme tady jíst ty dorty. Ale to nedělám já. No nic, tak já si sednu zatím objednej dorty. Tak ty potřebuješ pro tak 10 dortů, ne? Hodně, až se pořádně přežeru a proměním se zase zpátky, já to sklo potřebuji vyplnit masem. Tak jo, tak 10 cheesecakeů a mě dejte jeden ten s trešničkou a kafe. Dobře. No, kafe nechceš, ne? No, to by to sklo ještě mohlo rozstavit a prasklo by, ne? No, to je pravda, musíme být opatrní. Tak, už to skoro bude. Doufám, že to sklo nepraskne, až budu přejezený. Ale to sklo něco musí taky vydržet před. Je pravda, že talíře jsou taky ze skla. Tak, už se to nese. Tak jo. Já teď uvolním místo. Mňam, tak dejte nám sem ty dorty. Tak, a kam byste to chtěl dát? No tady na stůl, jo, on tě vlastně nevidí. Tady, pane, tady. Tak, tady máš těch 10 cheesecakeů a jeden dortík s třešničkou. On ti ty věci ani nehází, ten třešničkou je pro mě, tady máš ty svoje dorty. Mě ani nevidí, jako takhle se chovat zákazníků by neměl. No, tady máš. A tady máš jedno kafe. Díky, nemej mu to za zlé. No nic, tak já se jdu najíst. Prostě lítá cheesecake ve vzduchu. Nelítá ve vzduchu, to je přece to zkouzení několikrát říkal. To jsem já bouchal, o můj bože, hloupej vesničané, ty mě neslyšíš? Mě něco strká, něco mě nechtá. To je vtipný. Já se jdu naši dojíst ty dorty. Vidíš, proto jsou ti vesničani z vesnice. Oni jsou taky hloupí, to nevidět. Každopádně to vůbec nepomohlo. Všechny jsem sežral a pořád jsem ze skla. Akorát to sklo hezky voní po dortech. Fakt, že jo. Ta se mi lépe bude s tebou chodit ven. Ale jdeme pryč, tohle tam moc nepomohlo. Tak jo, naschle. Naschle. Ještě si pak musím ukázat Relimu, jak hustě vypadám, ten bude čumět. Pozor, aby tě to nemehlo nějak nezničilo. To máš pravdu. To je dálka, ty skleněný nohy hrozně bolí. Nestěžuj si, jo? Co to je? Nemáte drobáček. To drobáček fakt nemám, ale tady máte zbytek dortu. Dortík. Nechte mýho kamaráda, jo? Nemáme na vás čas. A nemáte ještě něco? Ne, nemáme. Nemáme. Co to tady je? No, on do mě málem narazil, mě málem zhodil. Vyhýbej se mu, pozor, on tě zničí. Pojď ten dort nějaký. Fuj, on málem pozvracel mě. To by se hodně špatně čistilo. A ten drobáček teda není? A ten fakt by nebyl, tady máte i zbytek mojeho kafe. Já děkuju. Já ti tak zavidím, že jsi sklo, takhle ti tě bez domoci neotravuji. No nic, já půjdu, tak si to s ním užij. Ne, já potřebuji už taky, tak se mějte. A nemáte nějaký ještě? Ne, to fakt nemám. Naschle. Rychle zdrhej, jdeme k Rilimu, na ten strom nevyleze. To je jenom dobře. Doufám, že bude doma, i když je doma pořád, ten pořád jenom hraje Blockmine. Pozor na těch na tom žebříku, aby si náhodou něco neudělal. Jo, neboj, čau Rilly. Tak, už to skoro mám dohraný, pojď. Čau Oveskasy. Zdár. Rilly, vidíš, jak hustě vypadám? Já jsem na něčo narazil. To je boucha, on je teďka sklo. Jak může být sklo, když sklo, to není možný, ne? Tady jsem, Rilly, ty mě nevidíš? Vidíš, hnedka přede mnou stojí. Jo, už mě vidíš? Máš pěknou korunku, Oveskasy. Co to meleš? Boucha, tady nevidím. O můj bože, Rilly, prober se! Co mě tady tak lehta? Ty vůbec nemáš žádnou sílu jako to sklo. Počkat, já mám nápad. Tak, vezmu si to trošku do ruky a měl by tady levitovat. Už to vidíš? Kdo mi tady krade moje turčky? Spíš se podívejte na tu levitující turčku. Víš, jak je těžký sehnat tyhle turčky, to musí zabít draka. Rilly, to jsem já, už mě vidíš? Ach jo, vrať mi tu turčku, kdo to je? Já bouchal, o můj bože, dneska se on je tak mimo. Nemohl by se už náhodou někde vyspat, ty jsi úplně bez mozku v poslední době. Jak bez mozku, já to nikoho nevidím. O můj bože, Rilly, už si mě všimni, no tak, už mě vidíš? Rilly, no tak všimni si mě. To je bouchala, já slyším bouchala. Konečně, vidíš, to já nedělám. A jak to, že je z něj sklo? To je jedno, to bych taky rád věděl, bohužel to
nevím, co to můžou bez takové skasovy ptáci, mě proklele. Co? Nesvaděj to na moje ptáky. Ty máš ptáky oveskasy? Jo, mám dva, ale ukazují se jenom v noci. Chtěl bych je taky někdy vidět. Jo, jsou fakt hustí, ale co budeme dělat teď přes den? Já se hrozně nudím a Blockmine hrát už nechci, pak by mi zase nešlo spát. Hlavně nespadni. Co bych schodil bouchal a co by se stalo? Neblázni! No tak ne. To bych umřel, už bych si s váma nikdy nemohl hrát. Oh, hrát, mohli bychom hrát schovku. To jak nejsem vidět, bych mohl využít ve svůj prospěch a nikdo by mě nenašel. Kluci, nechcete hrát takovou hru? Jakou, prosím tě? No, Blockmine jsme hráli už hodně, tak co když jsme si zahráli na schovku? A kde to stáhnu? To se hraje v realitě, oveskase. Tak jo. Tak jdeme říct ještě my je, bez tak si pojde zahrát s náma, co jim by dělala? Já už se tak těším na tu hru jménem schovka, ještě ne, ani nevím, co to je. No, já ti to pak vysvětlím. Tuk, tuk, Mio, Mio! Co potřebuješ? Otevři ty dveře. Mio, hledáš, běžte se všichni schovat. Co, takhle se to hraje, jo? Počítej do deseti, musíte se někde schovat, kde vás nenajde. Já se jdu schovat ke svému baráku, tam spliju. No, a já se schovám. Já se schovám tady do té vody. Schovám se třeba sem. A když se lehnu do té vody, tak vůbec nepůjdu vidět, když jsem ze skla. No, tak já se schovám třeba tady za tím stromem, tady nikdo nenajde. No, uvidíme, koho z nás mě najde jako prvního. Podle mě tebe, bouchale. Když nejsem skoro vidět, ty hlupáku, jsem ze skla. Už jdu, kde jste? Proč bys mi to říkali, kde jsme oveskasy, to by ztrácel úplně smysl. On je tak hloupá na to, že vědkyně. Hele, nemluv o ní, takhle je to moje holka. Tak se mě pojď dostat, vylezej se svojí skrýše. To určitě ne, nechci prohrát. Ach jo, kde jste, já vás nemůžu najít. Už se blíží, sakra. Ne, doufám, že najde Rillyho. Taky doufám. Kde by mohl být třeba oveskas? Asi u svého baráku, protože je žlutej, on je taky žlutej. A tady seš! To je blbost, Mio, můj bože. To bylo úplně jednoduchý, ty jsi hlupáček. Díky za povzbuzení, no. Neschoval vás někdo v tom jezeře? Tady nikdo není, v tom druhém taky ne. Tak ještě tady upouchalovat domů. A kde to, kde pak to tady je? Ach jo, Mio, já jsem to měl vyhrát. To znamená, že jsem vyhrál já? Já jsem byl v tom jezeře, Mio, ty jsi mě neviděla. Bouchal podvádí. Ty jsi byl v tom jezeře, já jsem na tebe malém skočil. Neviděli jste mě, proč jsem ze skla. No, to znamená, že podvádíš, my takovou možnost nemáme. No to ne, já za to nemůžu, jsem ze skla. To je jako kdybys měl invest v Minecraftu. No tak si dáme ještě jedno kolo, teď hledá Rilly, jdeme se schovat. No, zdravím se schovat do svého baráku, tam to bude super. Já se taky schovám u tebe. Já taky, ale mě najdeš poslední. Já se jdu schovat na gauč, tam to bude fakt super. Koukej, kam se schovám, já takhle rozbiju okno a schovám se do něj. Moje okno. No uklidni se, to je jenom schovka. Ty, kam se schovala Mia? No já jsem se schovala do téhle místnosti, si já to nenapadne. Uvidíme, no, každopádně každou chvíli by už měl jít. Tak, 8, 9, 10, jdu vás hledat. Rilly už se blíží, oveska, si teď zase vyhraju. Ne, teďka vyhraju, já mám tu nejlepší skovku. Já mám nejlepší. Tak, tady jsou otevřený dveře, obouchala, ale proč by tady nechali otevřený, tady určitě nikdo není. Teď byl u mýho baráku, vypadá to, že jde do tohohle. Jde k nám, nehýbejte se. Potichu a nehýbat se, no. Jasný, neboj. Tak, tady v té vodě není bouchal, to bych ho viděl. A kouká se do té vody, kde jsem byl předtím. Tak, možná někdo u oveskase doma. Tak tohle bude těsný, už je tady. Alo, Mio, oveskase. No, můj bože, už hledá v kuchyni, tam nikdo. Ne. A mám tě, Mio. Ne, no jo, já to, že jsi mě našel. Tak, a kde je bouchal, nechci najít oveskase. Já nevím, kde se schovával bouchal, někde tady. Bouchale. Oveska si zase to vyhraju. Ne, dívej se, Rilly úplně ztracený. Ne, tady nikdo není. Tak já jdu najít oveskase, bouchal zase určitě podvádí. Tak, a mám tě oveskase. Ach jo, jak to, že jsi mě našel tak rychle. No to bylo jasný, že budeš u sebe doma, když jsi žlutej. No, ale že budu zrovna na gauči. A já jsem zase vyhrál, hahaha, oveskase je loser. To se mi směješ, že jsi podváděl zase, protože jsi to sklo. Já jsem vyhrál férově, za to, že jsem sklo nemůžu a ty jsi prohrál, hehehe. Ale můžeš, to byl tvůj napad na tuhle blbou hru. Oprav si tu díru ve skle, radši, au! Ty jsi taky oprav tu díru ve skle, můj bože. To bolelo a já jsem trošku prasknul, oveska si, co to děláš? To jsem nechtěl udělat. Přestaň mu ubližovat, co děláš? Mion,
nech mě. No ale počkej, ale když se rozpadnu, tak se bojím, že zemřu. To ne, já se nechci rozbít. Ne, to bude v pohodě, Bouchala. Já jsem tohle fakt nechtěl udělat, já ti koupím nějaké lepidlo, aby ses mohl spravit. A kde prodávají lepidlo, tak pojď, ale dávej na mě pozor, jo? Tak jo, v papírnictví podle mě. No tak jdeme do obchodu, ale hlavně už do mě neby, nechci se rozpadnout. Jo jo, neboj, to byla fakt moje chyba. Tak já jdu dál pracovat ve výzkumu a už mě neotravujte s takovýma blbostma. A jo mi, jo, promiň, to je tak nudná, že? Radši bych tu stovku nehrál. Co jsem to slyšela? No, hlavně mě nemlaď taky, jo? No tak já ti tady chci pomoct a to mě mluvíš takhle. Promiň. Tak pojď, já ti podržím ty dveře, aby tě nahoru neprásky do toho skla. No to jsou železný, to by fakt bolelo. A myslíš, že tady mají lepidlo? Tady mají dorty. Tak je to jediný obchod skoro ve městě. No tady mají taky dorty a tady mají vyprodaný maso. Co to? Jak to, že tady vůbec nemají žádné takovéhle věci, co potřebujeme? Kde máte lepidlo? Lepidlo? No, tady neprodáváme lepidlo. Dělej si srandu. A kde ho tak prodávají? Jak to, že vy ho tady nemáte? A co, kdyby si třeba potřeboval něco přilepit do školy, do sešitu, nějaký obrázek? Musíte mít lepidlo, je tohle obchod, ne? My tady prodáváme jenom jídlo. No, jenom jídlo, veska si co budeme dělat? Já nevím, co budeme dělat. Jsou tady samé dorty z cukru a vajíček. Možná byste to mohli slepit vajíčkem, ne? To zní docela chytře, no můžeme to zkusit. Hej, pane vesniče, neprodáváte nějaké vajíčka? Vajíčka, no jasně, chcete pštrosy? Ne, normální. Slepit čapl do skladu, jo? No jasný, tohle fakt bude fungovat stoprocentně. Uvidíme, oveska si ty vajíčka jako, to se dřív používalo jako lepidlo, to je postavený Karlův most, ne? Mám pocit, že jsem to taky desi četl, no. To by mělo fungovat, to bylo to nejtvrdší slovo na světě. Haha, to nejsilnější, konečně proč mi nějaké svaly. No, to jsem měli předtím. Tak, už mám vajíčka, chcete i žalví? Ne, chci normální vajíčko, můj bože, nestačte si neprodat všechno, co tady máte. Nachý, jo, a kolik chcete vajíček? Jedno bude stačit, ne? No asi jo, těch prasklin nemá moc. No, taky to vajíčko v dnešních cenách. To bude tak 20 dia. Bože, Bouchala, dělám to pro tebe. Tady máte. Děkuju, oveska, si jako nechci se rozpadnout, chápeš? Tak, děkuju, no v dnešních cenách. Doufám, že to nebudete vyplýtvat nějak. Ne, použijeme to na dobrou věc. Jsi připraven? To jako po mně hodíš? Jasně, jak asi nějak bych to vajíčko rozbil? Nevím, třeba do horníčku, tak můžeš. Ach, chytej. Au! Já jsem prasknul ještě víc. Ne, to se stát nemělo. Já se rozpadnu, já se o sebe už začínám bát. Dobrý den, a co to je za umění? Jaký umění, já jsem člověk. To je krásný kus skla, kdo ho udělal? Jak udělal, to je Bouchal. To je vaše dílo, pane. Není to můj kamarád. Já jsem člověk, pozorně nerozbijete. Ono se dokonce hýbe, to je tak krásné. Nevím, co to povídáte, no jasně, že se hýbe, když je člověk. Já jsem v ohně neznáte, což je asi malá pravděpodobnost, jeden z nejznámějších umělců až z Francie. Neznám vás, co je mi potom? Já si vezmu vaše dílo do mého ateliéru a budu ho vystavovat a vám budu posílat diamanty. Nevím, z jaké země jste přijal, ale to nepřipadá v úvahu. Jo, já jsem člověk, poslouchejte mě, vy umělče jeden, máte uši zacpaný barvama nebo co? On umí mluvit, to je tak výborné dílo. Už po třetí vám říkám, že to je člověk, který umí mluvit, chodit a jíst. Já už asi půjdu, jo, tak ať do mě hlavně ten týpek nenarazí. Ale podívejte na něj, však to je úplně krásné umění. Drž se od něho dál, ty francouku jeden. A dokonce i chodí, to je tak krásné. Já jsem normální člověk, už to nech. Pozor, nebij ho, já ho zbiju za tebe, by se třeba mohl náhodou prasknout. Tak do něj, už mě nechaj, to otravný. Drž se od něho, poslední varování. Já si ho vezmu i bez vašeho souhlasu asi. A co děláte? Já jsem vám policii, pomoct. No to zavolej, právě se mi snažil ukrást Bouchala. Dobře mu, tak oveska si do něj. Dík, už zdrahá. Zase dal bílou vlajku nad sebe a utekl, klasický Francouz. Počkat, jak jsem do něj bouchl, tak mě trošku praskla i ta ruka, vidíš to? Ty se nám celý rozpadáš. To snad ne, co budu dělat. Tak hlavně pozor, do mě nic nenarazí, jo, potřebujeme se dostat domů. Jo,
to dáme. I když počkej, pojď sem na hřiště, tady je písek a víš, jak se tvoří sklo? No, nevím, koupíš se v obchodě, ne? No ne, ty jsi hlupák, zahřátím písku, počkej, stůj vedle něho o tou rozbitou částí. No. A já to zahřeju a foukám na to, třeba to rozehřeju a přilepí se to zpátky k tobě. No to asi nebude fungovat, spíš bych to zkusil zapálit. Tak jo, pojď sem. Ale nezapaluj to, ať když tam jsem já, to by mohlo bolet. No, hele, sklo, to tě nezapálí, to tě jenom zocelí, sleduj. To sklo se hrozně zahřívá, vidíš, jak jsem rudej? No vidím, a to jenom dobře. Ne, to je hrozně nepříjemný, já to sklo potřebuji nutně schladit. No, do vody ne, to pro mě práskneš. To je úleva. Ne. Oveskaz, já jsem asi ještě trošku víc popraskal. Já už se nemůžu skoro ani hýbat. Můj bože, to máš z té vody, já jsem ti to říkal. Tak jsi mě neměl zapalovat, ježiši, co budeme dělat? Takovouhle se za půl hodiny tak rozpadnu, já už to nezvládám. Já nevím, už dokází na nápady, tohle jsem nechtěl, abys takhle byl rozbitý. Počkat, já možná vím, kdo by nám mohl pomoct. Houboš. Houboš přece vždycky ví, jaký lektvar použít a tak. Jo, to je pravda, on je největší genius na té planetě, honem. Ale pozor, do mě nenarazí nějaký zvíře, když půjdeme přes les. Já tě budu krýt. No, jsme tady. No, naštěstí mě po cestě nic nerozbilo. No, bože, konečně, to by se to řekne, když jsi sklo. Ty si můžeš tady běhat a klouzat po světě. No, taky mě jako bolí nohy, co si myslíš? Houboši. Co to je? Ty ho vidíš takhle na poprvé, to je super, no potřebuji pomoc. Ty jsi mě jako všiml, jo, jak to udělal? Já vidím všechny kouzla, já nejsem žádný člověk, ale houba, víš? Takže ty víš, že jsem prokletej. Myslíš, že já něco nevím, ty hlupáku. A co děláš? Ne, co děláš, ty vidíš, že on je sklo. No co já s tím, konečně budu mít klid. Tak on nemlaď ho, jinak se zničí a už nebude bouchat. No, nechtěl bys mě toho prokletí zbavit, já už jsem skoro celý popraskanej. A počkej, budu tam přemýšlet, co to TNTčko nepomůže. Co dělá, to fakt pomůže. Já věž blíž, budu mít klid. Tak já to, ne, můj bože, to sklo ještě víc prasklo, vidíš to? Vidím to, co se mu děje, proč to dělá? Ona to nepomohla, ajajaj, to musím ještě hodit vajíčka, chytej. Ne, schovej se za mě, přestaň houboši, přestaň. Běžte pryč nebo zničím. Proč nám jako nechceš pomoct, vždycky nám rád pomáhal. Já to dneska nemám náladu, za otravný furt, ach jo, běžte pryč. Tak já tě nechám mě očuchat, když mi pomůžeš. Počkat. Ne, to sklo nevoň, blé, běžte pryč. Oveska si nechce očuchat ty. Bože, pojď sem. Ne, mě se dělá špatně, běžte pryč. Platí i mě. Sakra, já už jsem skoro na kousky. Tohle nedopadne dobře, Oveska si. Doufám, že se nám podaří vrátit aspoň zpátky. To bude dlouhá cesta, tyka fakt musíš být opatrný. Naštěstí tady byla voda. Aspoň že tak. No tak jsme zpátky, ale nic dobrýho jsme nezjistili. Já vím, promiň, asi budeš sklo do konce svého života. Kdo ví, jak dlouho ještě vydržím, když se za chvilku rozpadnu. Mě bychom si zahrát nějakou hru, ať si ten konec života užiju. Kdo ví, jak dlouho ještě budu fungovat, než prasknu. Souhlasím, co si chceš zahrát? Co třeba na schovku? Ne, schovku už znova hrát nebudu, nějakou jinačí hru si vyber. Zahrám si nahoněnou, ne? Tak jo, Rilly, takže jdeme ještě Mie. Mio! Doufám, že nedělá zase ty své hloupý pokusy, stejně ti mě vůbec nepomohla zatím. Zaklepej radši ty a nechce mi praskla ta ruka, už je hodně rozpraskaná. Mio! Jo, už jdu, ach jo, co zas chcete? Pojď. Mio, jdeme hrát nahoněnou a ty honíš! Ach jo, to je nějaká blbost. Ale utíkejte. Jo, já tohle vyhraju. Já uteču nejdál, já jsem na nejhlejší ovce na celém světě. Já už nemůžu. A mám tě. Ach jo. Ne, ona dostala Rillyho, pozor. Kde seš ty, oveska si? Já už tě vidím, já tady proběhnu dozadu, tak. Mě nikdy nechytne, Mia, nikdy. Já jsem tady až za tím plotem. O můj bože, ne, ona je u mě. Doufám, že mě nevidí. A ještě musím chytit ty dva. Haha, já jsem za plotem. Já tě doženu. Ach jo. Ona je noob totální, ta Mia. Už běží za tebou, oveska si. Hlavně nesmím do ničeho narazit, to bych se rozpadnul. Kde běžíš, jak byla ještě před chvilkou za plotem? Pojď ke mně.
tady tě mám. Jak se sem dostal tak rychle? To znamená, že já jsem zase vyhrál. Lidi, dejte mi like, že jsem vyhrál. Já si srandu, ona tě bez tak neviděla, protože si zase to sklo hnusné. Já se omlouvám, ale to není moje chyba. To je tvoje chyba, měl jsi na tom myslet, když se chtěl proměnit na to sklo. Oveska si uklidni se, začínám se tě trošku bát. Já se začínám bát toho, že pořád jenom vyhráváš. Hrajeme skovku, pojď sem. Hrajeme skovku, hrajeme teďka na honinu a ty pokaždé vyhraješ. Co se děje, proč jsi tak agresivní? Proč už mi to začínáš štvát? Pořád jenom si vychlubuješ s tím, že jsi sklo, s tím, že se tady rozbíš a všichni se mají o tebe starat. Oveska si uklidni se, já se ti bojím, když mě rozbiješ, já jdu radši k sobě domů, jo? Uklidni se. Možná to je to, co jsem chtěl už od samého začát. Nech toho, nech toho, nestřílej po mně. Co děláš, ty blázne, ty jsi úplnej cvok. Chtěl jsi už nebýt sklo, tak to pojďme ukončit. Když mě zničíš, já se rozpadnu. No a konečně se budeš muset starat o to, jestli se rozpadneš nebo ne. A můj bože, Oveska, si uklidni se, to, co děláš, není normální, nestřílej po mně. Ale je, už se nám rozsypáváš. Já jsem ještě víc prasknul. Ne, já se schovám na střechu, to je jediný místo, kde mě nezastřelíš, prosím, už to nech. Myslíš, tvoje bedny s diamantama? Fuč. Au. Ty se z nám roztříštěl, jaká to škoda, sklíčko. Oveska, si co z toho udělal, ty se zbláznil. No konečně jsem udělal jedinou dobrou věc, co jsem v životě mohl. Ty zuby rozbil, ach jo. Počkat, co to je? Co myslíš? No nevypadá jako sklo. To vypadá jako bouchal. Oveska si, já už jsem zase normální. Ty tím, že jsi to sklo rozbil, tak mě asi vyléčil. Jo, to jsem měl celou dobu v plánu přece. Ty jsi věděl, že to tak bude, že jo? Proto jsi po mě začal střílet. Jo, přesně tak, já jsem si chtěl s tebe jenom vystřelit. Takový menší vtip. Vem si všechny moje diamanty za odměnu, ty jsi mě fakt zachránil. Dík moc. To by mě nikdy nenapadlo, ty jsi tak dobrý. Oveska, ty jsi fakt ten nejlepší kamarád. Díky, já už radši asi půjdu. Jo, zapínej počítač, já zapnu ten svůj, jdeme hrát Blockmine. A vy nakupujte na poukaše.cz.